A to nejen v rámci České republiky. Měřítko, ve kterém se zde pracuje, má hodnotu 1:120 s rozchodem kolejí 12 mm. Na ploše 1×3 metry vzniklo první kolejiště určené k vystavení. Jehož základním parametrem byla metrová šíře okna, kterým se vláčky stěhovaly. Jak máte možnost vidět, tohoto rozměru se drží stále, i když se už naštěstí oknem protahovat nemusí. A kolejiště se od té doby několikrát významně zvětšilo. Bylo zásadně přestavováno a dnes dosahuje úctyhodné celkové délky 19 metrů. Počínaje rokem 2007 pořádají členové klubu pro veřejnost tradiční výstavy a každoročně se snaží přicházet s nižší obnovy, které je rozhodováno kolejové vedení a kolejové elektrické. Modelové kolejiště tedy znázorňuje hlavní dvoukolejnou trať bez elektrického provozu se dvěma skrytými a jedním viditelným nádraží. Skryté slouží k řazení vlakových souprav a jejich otáčení. Z viditelné hlavní stanice pak odbočuje lokální trať zaústěná do koncové stanice. Je zde položena celkem bezmála 145 metrů kolejí a 94 km. Celou řadu, které v té době tvořily dominanty této části města.
My se však můžeme vrátit na hlavní linie a z odbočné stanice Krumonice vyrážíme dál na Krumonice. Po levé straně vlakové továrny na Krumonice jsou výměny všechny zapustené balíčky 186 než výměny si dočtení známý spíš pod názvem Balíčko. A to už se dostáváme k velkému ocelovému příhradovému vršku, pomocí kterého vlak překonává a za ním už je tzv. Hlavy, které má zvukou tak rozličit na další vršek, aby se vlastně zvukující vlastně makláci vlastně vlastně Я не знаю.